Superman bude v novém komiksu bisexuál. Navaží romantický vztah se svým kamarádem Joem Nakamurou. Oznámila to společnost DC Comics v Národní den coming outu. Nakladatelství se tak snaží komiks přiblížit mladé generaci. Nový díl vyjde v listopadu. O můj bože. Všichni reálně řeší jenom tady tohle a to, že to DCčko oznámilo a to, že Supermanův syn John Kent je bisexuál. Že v komiksu z něho udělali bisexuální postavu. Což není první, ani poslední. Nedávno to byl Tim Drake, který ho takhle i oznámili. A taky to bylo všude, ale ne jak teďkom. A nevím, proč se toho chytají servery jako ČT24, nebo dokonce Prima Cool, která si na Instagram napalila rovnou Henryho Cavilla. Já chápu samozřejmě proč, jo, ale OK. A přijím to, že to všichni strašně, ale tak strašně moc řešijou, že je to až neuvěřitelný. Stačí se podívat na jakýkoliv skupin na Facebooku nebo na Redditu a najdete tam miliardu komentářů, proč je to špatně, proč to dělají a Bůh ví co ještě. Přitom to jsou lidi, vole, kteří ty komiksy prostě ani nečtou. Nebo třeba tady tu řadu se Supermanem nečtou. A jenom protože to je bisexuál, tak hned z toho dělají velký halo a že to zase všude všichni cpou a že DCčko dělá tamto a proč to dělá a proč to udělali a bla, bla, bla. A bude to i v seriálu na CW, protože jak všichni víme, tak Superman Lois seriál, který právě běží na CW. Nedávno buď se začala, nebo začne točit druhá série, tak tam John Kent vystupuje. Tak všichni to okamžitě začnou řešit, že jo? Protože jak už víme, tak v Supergirl už nám CW dalo jednu transgender postavu, což OK, možná si někdo řekne, že to je too much, ale musíte brát v otaz, že to je CW a CW stanice tady k tyhle věci propaguje. Nepropaguje, to je blbé slovo možná. CW tady tyhle věci dává do svých seriálů a Supergirl není výjimkou, je to i v jiných seriálech, takže tak. Já si osobně myslím, že jako je to vyloženě jedno. Není to žádný boom, velký zvrat a ty vole, no. Pro mě osobně, mě to nevadí, mě to je jedno a když ta řada je dobrá, tak proč si to nepřečíst, jo? Já vím, že tady je plno lidí a hlavně v Česku, kteří to prostě nevystanou. Ale fakt je zajímavé, že Robina jako Tima Drakea nikdo neřešil, ale teď, když je to Superman, tak to všichni řeší. Ano, možná je to tím, že Superman je mnohem známější postava než Robin, ale vyjde to na stejno. Jo, takže tak. A ani se nehodlám otevřít comment sekci tady na ČT24, protože dobře se tam objeví tolik homofobů, nebo tolik lidí, kteří dělají, že jak jsou DC fanoušci a podobně, že to není ani možný. Pro mě osobně jako DC fanouška mi to jedno, nevadí mi to a když ta komiksová série bude dobrá, tak v tom nevidím jako problém. Navíc reálně je 2021, jo, není 1938, nebo já nevím, 1960, to je jedno. Jo, takže samozřejmě, že se tady tyhle nakladatelství budou snažit nahnat jak mladé čtenáře, tak tak novou generaci, nebo i prostě lidi celkově do toho zatáhnout. A samozřejmě, když tam budou tady tyhle postavy s různými orientacemi, tak se přibližují k jiným lidem a můžou najít nové čtenáře díky tomu. Jo, takže tak. Prostě já si jenom osobně myslím, že to všichni strašně moc řeší a ve výsledku to je prostě jedno. Stejně ti lidi to řeší a ani si ty komiksy nečtou, nebo ani neví, že se jedná o Johna Kenta, že si prostě myslí, že buď to bude filmový Superman, nebo to je normální Superman, Clark Kent. Jenže on to není, on to je John Kent. O můj bože, je to syn Supermana.
Já prostě nechápu. Já nevím, co ti lidi dělají. Prostě nemají co na práci, tak začnou řešit to, že se DCčko rozhodlo udělat z Johna bisexuála. Jak kdyby to bylo prostě něco špatného, něco o můj bože, to snadné a tak podobně. Ve výsledku to je jedno. Ve výsledku 99% lidí to ani, jak jsem už říkal, 90% lidí ty komiksy ani nečte, jenom prostě uvidějí zprávu, třeba od Primaku, kde je na fotce Henry Cavill a je tam text, že nový Superman je bisexuál. A net, ty vole, no to si děláš prdel, ve filmu bude to a bla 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 bla, přitom se o tom nic nezjistijou. A to je na tom to nejhorší samozřejmě, že oni to takhle krásně marketingově dávají, aby si nahnali co nejvíce lidí na to a potom se tady stane plno nedorozumění a podobně. Huh, ty vole. Jo, takže tak. Mě by osobně zajímalo, co si o tom myslíte vy. Já klidně se rozepište do komentářů, klidně vyvraťte moje názory a napište mi nějaký srozumitelný argumenty na to. Já si to velice rád přečtu. To by bylo všechno pro tohle video, já jsem se chtěl jenom vykecat a tak sdělit svůj názor, protože mi přijde, že to fakt většina lidí strašně moc, až moc řeší. Když je to prostě jako... že to není jako zásadního pro DCčko a celkově pro komiksy. Jo, takže tak. Ještě na závěr řeknu, že se nám blíží DC Fandom a určitě očekávejte plno videí z DC Fandom. Jsem na to nachystanej a příští týden bude na bombenej. Budu se snažit vydávat furt, protože bude content, bude všechno, takže DC Fandom 16.10. určitě nezapomeňte čekovat. Myslím, že Torrento bude streamovat určitě, Floating taky možná, takže když tak šupněte tam. A jo, to by bylo všechno. Já doufám, že se vám video líbilo a určitě neváhejte komentovat, protože mě to fakt zajímá. Takže to by bylo všechno a u dalšího videjka. Zatím čus.